abych zahájil tento turnaj. A jako první se utká udatný pán Michal Čáp z Týniške. No, ty jsi nám super, hej. Ukažte svůj hůl. Ale má nějak trochu větší, má větší, má.
No já mám další jeden. Další souboj. Pan předvede, pan Adam. Pan Adam. Je to už Ten je hlavní. Ten je hlavní.